Nazdar lidi, já vás vítám u našeho dalšího let's playe. A... No, to jsem zase pokladil. Takže, pokud se ptáte, kde to jsem, jakože se neptáte, protože vy vůbec nemáte žádné otázky, tak jsem v mém branchmineu, v mém novém branchmineu, protože tam ten kruhový, hele, tady jsem mimochodem, jen tak mimochodem našel, no. Diamanty, ale to nikoho nezajímá. Tak ten starý byl moc malý, nebo moc malý spíš. No byl v něm málo chodeb, tak jsem si udělal nový a mám do něj takovouhle zatím ještě nevydesignovanou chodbu, která je, no to vidíte napříč kostičkami. No tak jedno, jak se to vyslovuje, že jo, tak. Takže myslím, že to vypadá docela zajímavě. Co dneska budeme dělat? Co budeme asi tak dělat? Ale tady je to nějak tmavé. Takže půjdeme dodělat opět zase opět vstupní bránu. Já už jsem na ní trošku máknul, jenom trošičku. Tak mě napadlo, že bych tam mohl udělat jakože otevřené dveře, takové velké vrata, prostě úplně obrovské vrata. Tak už jedny jsem udělal a teď teda půjdu udělat ty druhé. Jak už jsem říkal, tak ty by mi měla vyjít další verze Minecraftu, konkrétně 1.7.0, po případě 1.7.1. Co to kecám? 1.7.1? Od kdy? To nevím. 0.7.1. Takže kdo si samozřejmě mlátil hlavou o počítač nebo o mobil případně, tak má pravdu, 1.7.1 je na kompil, teda zatím není, ale možná někdy bude. Tak mám tady jedno železo. To si vypálíme. Takže šutry budu potřebovat. To nebudu potřebovat. Hodně dřeva. Jako hodně dřeva, no tak. No, dobře. Tak si vezmu. Jinak pracuji na wheat farmě. Teda zatím to vykopávám a... můžu vám to ukázat, tady jsem si jen tak nasadila houby, aby to trošku stylizovalo nebo vystihovalo farmovou část. Jinak melanová farma funguje skvěle, za jedno sklesení získáte přibližně 1,5 staku melonů, samozřejmě melonových těch půl měsíčků. Melonová, to je vítová farma, že jo? Takže ta zatím farmuje, je jenom taková miniaturní, protože ji ještě nemám zcela vůbec vykopanou, já jsem se na to úplně vykašlal. Houbová farma nehoubuje, ale to nevadí. Normálně, jako mám už nafarmených pár houbiček. Samozřejmě houbičky jsou dobré, protože pokud vím, tak ta houbová polévka přidělává nějakých 5 srdíček, což je dobré, když jste třeba v nedru. Takže prostě vychlamstnete 5 polévek a i když jste v lávě, tak vás to nezavě. Takže tak... Co ty tady děláš? Kde seš? Zase to mám nahlas. Tak, teď se mi to trošku laklo, protože jsem samozřejmě stišoval. Takže tuhle farmu zruším, jakmile budu mít ty farmy dole. Mám tady samé světelné a paprskovité bugy, takže, jako vždy. Tady je to, Tak, uděláme první tady tuhle část. Tady začneme. Nezačneme? Máte pravdu, nemáme dřevo. Kdo to neříkal, tak nevadí. Ano, teď jsem si na to vzpomněl a správně jsem chytrej. Takže jsem si na to vzpomněl, no nejsem chytrej, jak by se ode mě bylo očekávalo, ale
Takže... Hele? No, tady jsem. Ptali jste se, nebo ptali se, ptali jsi se, vy určitě, nebo ty určitě víš, koho myslím, protože myslím právě tebe. Ano, jestli ses neptal, tak máš smůlu, ale ty ses ptal, no, to je jedno, ptali jsi se, kolik je mi let, takže, je mi 13. Jo, je mi 13, ano. Takže kdo se diví, tak nemá proč, nebo no, má proč samozřejmě, že jo. Teď to je úplně jedno, jestli se diví nebo ne. A spadnu. No jasně, prostě je mi 13 a s tím hold nikdo nic, bohužel, no, bohužel nedá dělat. Takže, ale já to taky neovlivním, ale tohle mi zakrývá výhled. Tak to tohle mi taky zakrývá výhled, to taky ovlivním. Takže tady už je, a tady už je ten schodeček, takže tam uděláme schodeček. A komu se schodečky nelíbí, tak se nedívejte, protože právě pokládám schodeček. Jo, taky bychom mohli jít na nějaký epic fight. No, ne epic, že by byl fight zrovna epic. Jak pro koho, že jo. Každý má na to svůj vlastní názor, teda aspoň doufám. Že nekopírujete, no to už jsem zase moc vysoko, názory ostatních, no. Tak co je? Je to správně, že ano, že ano, že ano, tak, hopiny, hopiny, hop. Takže teď bych měla být, no jasně, takže mám to dobře, asi bych se měla najíst, protože, teda trošku víc už jsem, no, víc jsem, tak jsem prostě těžil metr, no jejda, tak to je, co je na tom tak těžké opravdu říct, jako, no tak těžil jsem metr, a co jako, takže mám natěžených pár netreků a jednou, jak jsem skákal z vrchu, nebo z nedru, tak jsem se málem zabil, protože mi zůstal půl srdíčka. Já jsem ještě nevydal ten díl s nedrem, že ano, já jsem na něho úplně zapomněl, já ho mám pořád uložený ve foťáku a nebo ne ve foťáku, spíš na kartě. Ne, ve foťáku. A on ještě není vydaný, takže se strašně omlouvám, protože určitě nikdo neví, o čem je řeč, takže byli jsme v takzvaném instantním nedru s Killem a tam jsme jaksi trošku pofajtili. No tak to. Hele, proč se nechce zaostřit? Fuj. A tak. Takže tak. No. Vypadá to tak nějak. Divně. Kdo neví, co to je? Teda, komu jsem neřekl, co to je, tak to ani nepozná. No. No. S velkou dávkou představivosti by se tomu dalo říct ty dveře. Co půjdeme dělat teď? Mně nic nenapadá. Mohli bychom jít na nějaký ten epic fight. To by ale vůbec nebylo špatné, že jo? Takže se nachystám. Jo, to jsem vám neukázal. Jo, to musíme dodělat. Tady si dělám takový strop, mě napadl taková, no, textura, řekněme. Že prostě, no, však. No, určitě to vidíte, jak to tady je a leží a běží a spíš visí. Takže, 9 minut nahráváme, tak co, že bych to ještě šel dodělat, ten strop epický, ne, že by byl epický. No, tak a když tak mi napište, jak se vám líbí prostě a prostě zprostě, takže mě to určitě potěší, když mi napíšete a že jako je jakž tak. Dobrý, no samozřejmě vás do toho nenutím, ale nutím. Tak, dřevo, no jasně, uklidíme dřevo. Melonů, jak vidíte, jak nevidíte, samozřejmě mám docela hodně, tady mám, ono to zabírá docela hodně místa, takže jsem si to dal do melon bloku, nebo spíš celých kompletních melonů, ale problém je,
že vám z toho vždycky nevypadne těch plných teda ten plný počet těch 9 melounů. Takže ono na tom části proděláte, ale ne, že bych měl málo melounů. Víte co, můžete mi napsat, jestli vesničáci žerou melouny, teda jako oni asi žerou, ale jestli vykupují melouny, protože mě by to docela zajímalo, jestli mám začít šetřit, protože já určitě budu s vesničákama pořádně obchodovat a no, takže tak. No, jinak, jak pokračuje branch mining, to jsem asi už dlouho neaktualizoval zprávu o branch miningu, takže pokračuje docela dobře, myslím, že tam mám předkopaných nějakých 30 diamantů, no, není to úplně moc, ale taky to není málo, že ano, když to vytěšíte Fortunem, takže tak vám z toho vypadne přibližně nějakých, proč nad tím tak přemýšlím, plácnu, 80 diamantů, to není zrovna málo, ale 90 diamantů, není to málo. Tady mám šípy mimochodem trošku, luk, jasně, vezmeme si luk a šípy teda. Já na šípy moc nejsem teda, ne, že bych je nějak diskriminoval, nejsem diskriminošípovátor, ale nerad je používám, protože v této době, v této těžké době jich je strašně málo, tak prostě jsou, dají se těžko nějak, jsem chtěl říct těžko znásilnit, ne, nedají se těžko znásilnit, to je úplně jednoduché, to stačí přijít k šípu a někam ho vyhodit, nebudu to ukazovat opravdu, takže jak si je potřeboval bych víc tady těch farem. Tak, doufám, že noc, protože jsem pod schody, to je něco, jako bych byl pod mostem, ale to je jedno, jdeme dál po mojich epických schodech, které nejsou dodělané a mně se do toho zase jakože vždy nechce, tak jo, je noc, paráda. Víc jsme si ani nemohli přát, teda mohli, že by pršeli třeba diamanty, že jo. Kdo by si to nepřál? Like. No tak, to by bylo málo lajků, takže ne. Kdo by si přál, aby pršeli diamanty, tak dejte like, protože to bych měl málo lajků. Ne, jasně, samozřejmě. A tamhle nám už vyrostly stromešky, ano. Tak, hele, creepl. Tamhle. Tak. A jdeme pro creepla. A já tady chodím úplně bez oblečení. Jsem blbej? Ne, nejsem. No, mohla bych možná na ty stromy udělat nějaký sad. A zombík nám tady znásuje vesničany. A žádní vesničany nejsou. Takže má aspoň někoho. Hele, další zombík. Hele. Kámo zombíku, víš, že ti strašně pachne z huby, ale zombíkům úplně strašně pachne z huby, hej. Jako, to máte štěstí, že nejste v Minecraftu, protože to byste se z toho asi udusili, po případě pozvraceli, nebo, no. Takže, když jdete na lov zombíku, tak sebou určitě berte flaštičku ambipuru, tak, a ne, ambipuru neexistuje, ne, není to opravdu reklama. No, kdo si myslí, že ambupil existuje? Ne, to je vymyšlené přece. Ne, takže samozřejmě jdeme dál. Nebo spíš padáme do vody. Ale to je jedno. Takže ambipur je určitě dobrá věc. Je to zdravé na čichové orgány, které vám tím pádem od zombíku nezahnívají. Kdo jsi? Zombofile? Kde pak mi tady pobíháš? Tak vykašleme se na zombofily a... Ne, nevykašleme vlastně, my lovíme, že ano, jsme lovci zombofilů. A tudíž musíme lovit zombofily, to je jasné. No, vlastně nemusíme lovit jenom zombofily, protože nejsme přece jenom lovci zombofilů, ale... Ale kde je? Kde jsi? Miláček? Kde seš? Já chci zombíka. Oni určitě budou v nedru, že jo? No, že mi to nenapadlo.
Hned. Nedr, velký, malý, červený. Kde jsi? O, jo, hen. Já tě neviděl, ty jsi strašně zelený a splýváš s trávou. Pavoučíko. Nečom. Pavouci musí čumět, protože mají strašně moc očí, jsou okatí a nohatí a všechno možné. Tak, už bych se mohl udělat nějaké diamantové věci. A mohl bych si zajít pro brnění, že jo? Protože já s oblibou chodím takhle úplně vyslečený, aby na mě všichni zombíci letěli. Ne, neletěli. Aby na mě letěli všechny šípy. Jo, tady je mimochodem označený spawn. Mimochodem. Jak mimochodem, spíš hlavním chodem. Takže kdo má rád hlavní chod? Já. A kdo má rád na hlavní chod kuře? Já. A kdo smažený? Like. Takže to je jedno. Nemusíte mi psat do komentářů, kdo máte rád jaký hlavní vchod. Hlavní vchod, no, dobré. Tak hlavní vchod do nádraží nebo hlavní vchod do školy. Ten já osobně teda neznáším, úplně neznáším hlavní vchod do školy. Určitě vy taky ne, teda spousta z vás taky ne, ale to je jedno. O škole se radši bavit nebudeme, protože moje známky v poslední době nejsou úplně, Ne, já vám nic neřeknu, já neřeknu. Protože vy byste mi pak říkali, že jsem něco, nebo nějaký něco. Ovečka! Diskriminujeme ovečky, zabijeme ovečky. Ne, ušetřím tě ovce. Když si půjdeš, půjdeš za mnou? Chtěl jsem říct něco jiného, ale to radši říkat nebudu, protože to se sem jaksi nehodí. Takže, tak dělá kráva, kráva dělá, jak dělá kráva? To je těžká otázka, protože kráva může dělat třeba krav. Ne, krav je krav a ne kráva, takže nepleťte si krava a krávu, protože to by krávy určitě... Hele, tamhle je ještě vidět moje chodbička do nového Brunchmainu. A tamhle je vidět... Ne, není. Ale to nevadí. Takže to je jedno. Jsem zombofil, jsem ovcofil. Zabijeme ovečky. Kdybyste se divili, proč ji zabijím, proč ji třeba neostříhám. Proto. Ne, to není důvod, proto je důvod, já tak proto je důvod pro protony. A proton to je kladná nábojnice a proto musím mluvit kladně a proto je kladné. Takže ne nábojnice, to je kladný náboj a to je rozdíl. Takže opravte Davíka. Tak ovečky zabijeme. A zabijeme je proto. Protože je jich tady strašně moc, na této mapě se pořád generují. Když zabijete jednu ovci, tak se vám automaticky vygeneruje další a... takže jich tu pořád stejně, ale to je jedno. Jich tady strašně... Kde seš? Jich tady strašně moc, takže musíme vyvraždit a to vůbec není špatné, protože vraždění ovoček to přece každý miluje. Dobře, tak ne úplně každý. To se mi líbí, to se mi hodně líbí. Ale ne zas tak moc. Tak. Jsme joja a budeme říkat jo. Jojo, říká jo, no, to je divné. Takže jo zombíku a jo keletone, jovečko a... Jovičko, to má být kravička, ale nevadí. Kde jsou jovičky? Josátko. Ani tady není josátko, ale to nevadí. To je jedno a jovečka. Jdeme ji zabít. Ha. Protože jsme vraždiči oveček. Ha. Tak. Tak je to správně. Hele. Dáš mi vlnu? Nedáš? Ty jsi zlá ovečka. Zlá ovečka. Tak, zlá jovečka plavala v moři a už neplave, protože ji devík zabil. Ha, tak. Přesně tak to bylo, takže si to pamatujte, jak skončil oveččin život.
No, skončil a neskončil, protože se vygenerovala další, to je ale kráva. Ne, to není kráva, je to ovce. Takže ovce nemůže být kráva, to je úplný rozdíl ovce a kráva, že jo? Hele, tady je nenačtená voda, no to je paráda, vykoupím se v ničem. Já plavu v ničem, super, ale počkat. Tohleto je klej. Jak to, že jsem si ho nevšiml, to je jíl a já ho nevykopal. Ham, jú, jíl, tyjo, a já jsem ale vůl, já jsem si ho mohl nechat na fortune. No, ale jíl je tady, na těchto mapách jsem snad ještě ani jíl neviděl, jenom na jedné, a konkrétně na Craftu One. Ale jinak tady jíl nevidím. A jílu je normálně v bažinách strašně moc, ale... Ale tady jaksi ne, ale to nevadí. Hnědoovečka! Jsem hnědoovečkofil. Nejsem. Jenom černoovečko a bílojovečkofil. Ovečko. Protože černá ovečka je ovečka a bílá je jovečka. To si musíte pamatovat, to je velký rozdíl. Co teďka budeme dělat? Počkáme na jombíky a na jeletony. Co tady máme? Jú, semínka pro slepičky, to se určitě hodí, hlavně slepíš tam. A jinak, jestli jsem vám to ještě neříkal, tak tady si chci udělat takové, vlastně, tady bude někde za těmi dveřmi, tady zhruba, by měla být páčka a za to, když bych zatáhnul, tak by se tady odsunula ta hlina, tady, nebo ta hlina prostě. Tady by se to odsunulo a zatím by byl strašně velký chov kraviček a oveček, vlastně joveček, protože, no a i oveček, takže a jasátek a jepiček. Jepiček. Ne, že by to byla jepice, samozřejmě jepice. K čemu by nám byly jepice, teď ty žijí jenom, no, larvy žijí hodně. To si pamatujte z biologie, to je určitě dobré, protože když vás profesorka vyvolá a vy nevíte, tak si pustěte můj let's play a tam se dozvíte, že nevím, jak to bylo, že larva jepice žije nevím kolik, ale prostě díl. A samotná jepice, au, to mě bolelo. Proč se mlátíš, blbečku? Blbečku devíčku. Takže, myslím, že to tak je. Jako samotná jepice, jakože živočich žije jenom jeden den. Nebo živočich, no, je to živočich, že jo. Takže jestli na mé video čumí nějak, čumí, ne, kouká, nebo dívá nějaká učitelka, tak samozřejmě, pokud jsem to měl špatně, tak mě nemusíte za to dávat hned poznámku, ale já si myslím, že tak to přesně je. A už by se jako mohlo stmívat, protože to není fér a nikoho to nejovečkuje. Jovečko, zabijem tě, jú. Jovečka je mrtvá a no tak, už se musí stmívat, teď už je to strašně dlouho. Proč ten den tak dlouhý? Řekněte mi někdo, proč je den dlouhý a noc? Ještě další. Tak si půjdeme sklidit farmičku. No, to není farma, to je spíš takové instantní pole. Ne, že by bylo instantní, ne, že bych se ne, že by se zalévalo vodou, ale zalévá se vodou, protože každé pole se musí zalévat, jinak vám to nepoluje. A lépe řečeno nefarmí, tak co bude? No, vidíte, šikovný den a šikovná noc, konečně. Ano, nastává noc a my musíme držet hubu. Kdo to neviděl, tak má smůlu. Protože já nevím, jak se ten film jmenoval. No, potřebuju ambipur, to je strašný smrad, co nikdo neví, co myslím, tak si vzpomeňte, před 20 minutami jsem říkal, že zomínku páchne z úst, jim páchne, ale protože zomínci nemají ústa, ale držku nebo, hele, co je tohle? To tady nemá být. To mi tady udělal nějaký creeper, který vybuchl podélně. A to se nesmí. No tak, co je, tady nejsou žádní mobové. Ne, že by tady byl parní mob, to mi určitě nevadí, protože s tím bych si aspoň mohl vyluxovat barák. Tak kde jste, parní mobové? Já si s vámi chci vyluxovat barák.
Tak vypadá to, že parní mop je na nabíječce, protože parní mop se přece musí nabíjet. To je jasné. Jakože parní, tak se nabíjí párou, která vytéká z elektrické zásuvky. Je to úplně logické. A logické je taky, že zombíkům bachne z úst a že pavouci jsou vůlové. Au, ne, nejsou zase tak vůlové. Ale jo, jsou volové, protože mě zabíjí, já jsem nevinná bytost, proč do mě mlátíte? Vy, ale, no, něco. Zumba koule. Jú, slepišta, malá slepišta, necháme jí být. Tak, protože ještě není vyrostla, takže by nám stejně nic nedala. Jo, pachnoucí zombík, ještě víc pachnoucí zombík a nejvíc pachnoucí zombík. Jú, dal mi pírko, paráda. No, nevím, teda, zkamám, zombíci berou pírka. Možná si to vycusali z prstu, lépe řečeno z palce. Nebo konkrétně řečeno, konkrétně řečeno. Tamhle modrý lak, buk. Ne, že by tady rostly buky, to by samozřejmě bylo taky dobré, protože by tady aspoň bylo víc stromů. Hele, jú. To je takzvaný sniper, který neumí snajpřit a proto není sniper, protože jsem ho právě zabil. Takže, co dál? Zabít se. Ano, to je náš další plán. Zabít se. A já si nezašel pro to oblečení a já jsem chytrý. Plavu v ničem, jako vždycky, protože jsem krásný. No, ale to vůbec s tím nemá žádnou souvislost. Plavu v ničem, protože nejsem krásný. Už budem někde. No a zase jsem zachytil tady. Tady se chytím vždycky. To je úplně prokleté místo. Já tohle místo tak nenávidím, protože vlastně ho miluji, protože je prokleté. A prokleté místa jsou nejlepší, protože tam se strašně neobjevují zombíci. No. Jak jde? Takže, kde jsou zombofilové a zase jsem spadl. To už je prostě u mě normální. Protože. To je důvod, dobrý důvod. Creeple. Ne, nechci otevřít invent, ani nechci otevřít žádnou truhlu, takže to se s Minecraftem zmýlil. Ne. Nenávidím bouchací creeply a ne. Ne, moje truhla. Nenávidím bouchací creepry a skákací pavouky a chrčící a pachnoucí zombíky. Hele, jo, tak to bylo těsně. No tohle já mám prostě štěstí. Hele, creepl. Ale dám si bacha, jo. A zomba koule, jojo koule. Kdo to do mě mlátí? Který vůl? No, vůlové tady nejsou. A bohužel, prostě se s vámi musím rozloučit, to je takové strašné, já už musím prostě končit s let's playováním. Já jsem se vám zapomněla přiznat, prostě už dál nemůžu a to vůbec není pravda. Já se s vámi pro tento díl loučím anorektikem, kterého jsem právě zabil a pokud se vám video líbilo, určitě rozhodně dejte like a já ještě zabiju pavouka, ano, a ještě creepla. No, ne, nebouchej. Je, ještě zombofila, jojofila. Ne, krumbáčem, ne, já zemřu. Přesně, na konci dílu zemřu. Ano, to je úplně super. To je tak strašně super, že je tady strašně moc zombíků a to je úplně teda super. Teranova letí, ano. Ne, že by Teranova letala. Ale to s tím vůbec nemá žádnou souvislost. Vezmeme si nějaký mečíček, kde ho mám. Au. Ne, nenávidím pachnoucí zombíky. Já se vám ubráním, vy hnusáci, tak bych to řekla. Tak a už je zase den, takže já se s vámi pro dnešek loučím a koukejte dát odběr.